Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa na nerovnice s absolutníma hodnotama. Tentokrát tady mám vlastně už takovou, jakoby asi, no já řekl, nemůžu říct nejtěžší, ale prostě v rámci nějakých možností, když bychom si to nechtěli zbytečně zesložiťovat, tak asi takový nejkomplikovanější tvár, jo. Dál už to bude všechno furt jedno a to samý. To znamená, jsou tady dvě absolutní hodnoty, jo. Dobře, mohli bychom mít 3, 4, 5, 10 absolutních hodnot, jo, ale nebylo by to nic jiného, nebo výsledek by nebyl vůbec ničem jiným, než bychom měli 10 nebo 11 intervalů, jo. Takže to znamená, tady máme dvě absolutní hodnoty, to znamená, budou dva nulové body a dva nulové body nám naši osu rozdělají na 3 intervaly. To znamená, budeme tuhle tu nerovnici řešit pomocí tabulkové metody a to ve třech intervalech, jo? Kdo neví, o čem mluvím, mrkněte na předchozí videa a na videa o řešení rovnic s absolutníma hodnotama. Všechno je na matematikátoru. Dobře, to znamená, jdeme na to. Nulový body. 2x minus 1 má nulový bod 1 polovinu, 3 minus x má nulový bod 3 a to je tak asi všechno. Tak. Nakreslím si osu, že jo, tadyhle bude ta jedna polovina, tadyhle bude trojka, tadyhle bude minus nekonečno, tak a jdeme na to, 2x minus 1 v absolutní hodnotě, 3 minus x v absolutní hodnotě, jo, a já budu teďkon, že jo, zkoumat znamínka těch výrazů a budu je nahrazovat vlastně už jakoby výrazama bez absolutní hodnoty. Tak, jak to dělám, jo? Vždycky si vyznačím, že jo, ten nulový bod pro každý ten výraz, to znamená jedna polovina je nulový bod 2x minus 1, tak si ho tady zvýrazním, 3 minus x má nulový bod tady. A teďko prosím vás, jenom potřebuji vědět, jaký jsou znamínka, že jo? Tohle je lineární funkce, protože u 2x nebo u x je kladné znamínko, tak je to lineární funkce rostoucí, to znamená vlevo od svého nulového bodu bude záporná, vpravo kladná. Tady je 3 minus x, to znamená, je to klesající lineární funkce, takže vlevo od svého nulového bodu je kladná a pak záporná. Jo? Kdo neví, o čem mluvím, mrkněte nějaký moje videjko o lineárních funkcích. A nebo si prostě jenom dosaďte hodnotu, nějaký číslo z toho daného intervalu. Jo, třeba minus 10. 3 minus minus 10 je 3 plus 10 je 13, je to tu kladný. Jo, dosadil jsem minus 10 z intervalu minus 1 až 2. Naopak, kdybych tady dosadil do toho 2x minus 1 minus 10, 2x minus 10 je minus 20, minus 1 je minus 22, je to tam záporné. Tak, a nahrazuju, že jo. Akorát si zavřu tadyhle okno, ať tam nemáte moc ty zvuky. Tak. Ne, že by to pomohlo. Dobrá. Čili, co? Jo, nahrazu, že jo. Takže vnitřek je tady zápornej. Absolutní hodnota mění znamínko, čili já to musím vynásobit minus jedničku. Takže tady budu mít minus 2x plus 1. Jo? A tady už je to kladný, takže tady můžu napsat 2x minus 1, 2x minus 1. To samé tady je to kladný, takže 3 minus x, 3 minus x a tady je záporný, čili měním znamínko, takže minus 3 plus x. Tohle bude interval minus nekonečno až 1 polovina včetně. Jo? To bude první interval. Druhý interval bude jedna polovina bez, protože tu jednu polovinu už mám tady, že jo, až 3 včetně. A poslední interval bude 3 až nekonečno. Jo? Tak. Čili budu tu vlastně tuhle nerovnici řešit v těch třech intervalech. Tak doufám, že se mi to sem vejde. Jdu na první interval minus nekonečno až jedna polovina. Nahrazuju ty absolutní hodnoty těma výrazama. To znamená, místo 2x minus 1 píšu minus 2x plus 1 a teďko bacha, minus závorka tenhle výraz. Jo? 3 minus x je větší nebo rovno x. Tak, to se nějak vyjde. Tak, doufám, že to je v tom
že to je přečtení. Je to přečtení. Je to přečtení. Dobrý. Tak, co tady mám? Minus 2x minus minus x, takže to je plus x, že jo? Takže minus 2x plus x je minus x. A když tohle to minus x převedu doprava, tak tadyhle budu mít 2x, jo? Takže větší nebo rovno, tady jsou 2x. Jo? A je to tak, je to tak. 1 minus 3 je minus 2, čili minus 2. Vydělím dvěma, takže x má být menší nebo rovno minus 1. Protože se pohybuju na intervalu minus nekonečno až jedna polovina a chci, aby moje výsledek, moje x byly menší než minus 1, tak si to radši nakreslím. To znamená minus 1, jedna polovina, jo. To znamená, tohle je interval, na kterém se pohybuju, tohle je můj výsledek. Průnik je tahle věc, že jo? To znamená od minus nekonečna do minus 1, jo? Čili řešením tohohle z toho intervalu, nebo řešením této nerovnice v tomhle intervalu, je interval minus nekonečno až minus 1. Tak. Jak to napsat někam, sakra? No nic, tak tadyhle prostě píšu. Minus nekonečno až minus 1, jo? Tak, to je řešení v této části. Jdu sem. 2x minus 1 nahrazuje tu absolutní hodnotu, takže to bude 2x minus 1 minus závorka 3 minus x je větší nebo rovno x, jo? Tak, 2x minus minus x jsou 3x, to převedu doleva, takže to budou 2x, jo? Takže 2x je větší nebo rovno minus 1, minus 3 jsou 4, doprava jsou, teda minus 1, minus 3 jsou minus 4, převedu doprava jsou 4, čili x má být větší nebo rovno 2, jo? A když je to větší nebo rovno 2 a já jsem na intervalu 1, polovina až 3, tak a chci být větší než 2, tak průnik víc než 2 a mezi jednou polovinou až 3 je 2 až 3. Že jo? Takže řešením této části je 2 až 3 včetně. Jo? Kdybych si tady udělal někde dvojku, že jo? A mám být odsaď doprava včetně. Jo? A přitom na intervalu 1 polovina až 3. Tak. No. A teď tenhle ten interval, že jo? Takže 2x minus 1 nahrazuju. 2x minus 1 minus závorka minus 3 plus x. Zase ta závorka je tam strašně důležitá, jo? Protože se tady odečítá celá tahle věc. A tuhle věc, to má tu absolutní hodnotu, my nahrazujeme tímhle výrazem, jo? Tak, větší nebo rovno x. Tak, 2x minus x je x a s tímhle s tím xem se mi to vyruší, jo? Je to tak. 2x minus x je x, převedu doleva nic. Minus 1 minus minus 3 je 2. Tady máme 2, je větší nebo rovno 0. Jo? Tak, prosím vás, když mi vyjde řešení nerovnice 2 je větší nebo rovno 0, jo? Co to znamená? No to znamená, že se ptám, pro která x je dvojka větší nebo rovná 0? A někdo řekne, no ale to přece nejde, jako, nebo a tak dále, jo? No, tato nerovnost přece je pravdivá bez ohledu na to, jaký bude x. Jo? Se vždycky ptám, tak kdy je dvojka větší než nula? V pondělí, jo, v úterý, když prší, taky, když x je 5, když x je minus 10, jo, jasně.
dvojka je větší než nula, bez ohledu na jakýkoliv jiný podmínky. Jo? To znamená, že x může být naprosto libovolný. Jo? Můžou přistávat Marťani na měsíci a pořád dvojka bude větší než nula. Takže nějaká hodnota x to nemůže ovlivnit. Nebo respektive nemůže to zvrátit. Jo? Všimněte si rozdíl. Kdy je x větší než 2? Jo? No když x je třeba 2,1, 3, 5 a tak dále. Znamená, tady závisí na tom, jaký je x. Jo? Tato nerovnice je splněná jenom pro nějaká x. Što tato nerovnice je splněná pro všechny x. Libovolný. Jo? To znamená, řešením téhle nerovnice je x je elementem R. Jo? X je z reálných čísel. Ale protože se pohybujeme na intervalu 3 až nekonečno, tak je celkovým řešením na tomto intervalu jenom interval 3 až nekonečno. Jo? To je vlastně náš výsledek z tohohle intervalu. Tak, a teďko zase to musíme všechno dát dohromady. Protože tato nerovnice má, je splněna tady, nebo tady, nebo tady. Jo? To znamená, že musím udělat sjednocení těch jednotlivých intervalů. Bylo to nevíte, jedné nekonečno. Takže minus nekonečno až minus 1. Hele, tady dle 2 až 3 včetně a 3 kulatě, 3 bez, jo, to se mi zase napojí, že jo. Takže výsledek bude, celkový výsledek můžu napsat, že x je elementem minus nekonečno až minus 1 sjednoceno 2 až 3, tady se to napojí, že jo, čili 2 až nekonečno. Jo? Tak, tohle je kompletní, tohle je celkový řešení tohohle z toho příkladu. Jo, doufám, že stanu nějakou numerickou chybu, ale tak jako jde o pointu, jo? Takže tak. Vyřešíte si takhle, že jo, ještě jednou zopáknu. Nulový body, tabulka, nahradím si vnitřky absolutních hodnot, jo, respektive spočítám si, jaký mají znamínko, nahradím si ty absolutní hodnoty a řeším tu nerovnici v rámci toho, vždycky toho intervalu, na kterém se pohybuju. A nesmím zapomenout ten výsledek, udělat průnik s tím intervalem, kde se pohybuju. No a pak všechny ty výsledky sjednotím. Jo? Super. Přátelé, děkuju za pozornost. Ještě natočím jedno video na řešení kvadratických nerovnic s absolutní hodnotou, jo? Respektive udělám jako jednu, jo? Jenom tak, jako aby se neřeklo, protože za prvý to nebývá moc častý, za druhý kvadratická nerovnice s absolutní hodnotou, vlastně tam je to takový, no, co se tam může dávat do absolutní hodnoty, tak maximálně ten prostřední člen, že jo, ten lineární. No nic o tom až později, v příštím videu, jo? Tak jo, přátelé, díky, mějte se krásně a uvidíme se příště. Čau!